Oni budou si oni budou 60 cm široký, ne? Co? Ty polystyreny extrudovaný. Prdele, to ty zesměněný. Ty jsou 60 na 120, jo? Extruďáky jsou 60 na 120, no. Jo. Už teda máme 2 kusy. 2 kusy, 4 kusy máme se vzít, ne? No ty velký rozřízneme vlastně jakoby bounou bývat kousky na půl. Jo, 4 kusy musíme vzít. A tamto jenom, takže 5. To je 5 kusů. Krát 1,2 krát 0,6. To je 3,6 metrů čtverečních. Místo dodání. Nebo je teda Lidl, jo? Nebo co se tam píše místo dodání? Termín dodání, předběžná cena, požadavky na označení. No, tak místo dodání bych napsal třeba stavbu, ne? Takže napíšeme stavba. No, abych napsal Lidl do Novalska, takhle to myslím. No, to máme tady nahoře napsaný, stavba Lidl do Novalska. Ono se to do té kolonky totiž nevejde, víš? Termín dodání, tam dáme... Se dá roztáhnout. Dá se to roztáhnout, jo. No. Příští týden na úterý. Co? No to ten termín dodání. No, dřív to asi těžko Si máme kalendáře. Dřív to těžko vyřídí, takže já myslím. My to objednáme dneska, to máte čtvrtek, pátek, to udělají hovno. Já bych mu dal úterý, středa spíš, středa. To je 19. 08, předběžná cenu neznáme. Tak, teď dáme extrudovaný polystyren, to už tak je. Množství stejný. Ble. Se to tam vezmu jinam, kurva, když já to nechci. Já tady chci toušku 50. Metry čtvereční. 3,6. Stavba. Termín stejný. 11.08. No a teďka chceme elastek. Co to je? IPA jako. No, IPA. Elastek s posypem. Barva šedá. No, oni jsou různý tloustí, jo. Máme tam tlustý 6. 5 mm.